Vítejte u pořadu Hledá se novinář, kde už jak název napovídá, budeme hledat novináře nebo novinářku. 9 odvážných soutěžících se popere nejen s nelehkými úkoly, ale i s nekompromisní a genderově vyváženou porotou ve složení Karel Strachota, Jindřich Šídlo, Veronika Sedláčková, Tereza Engelová. A glosovat to budeme my dva, Kovy a Janek. V prvním kole se 3 soutěžících vydali do 3 českých obcí. Jejich úkol? Natočit během pouhého jednoho dne minutu a půl dlouhou reportáž na téma, které uslyší od starosty. Anna, Jonáš a Ondřej se vypravili do Dolních Studének. Hlavním takovým bodem je zámeček Třemešek. Naši obci se podařilo vyjednat s krajem, že nám tedy byl převeden za korunu tento zámeček. Nicméně s podmínkou, že tam musí být vybudován projekt, který bude mít sociální účely. To bude dnešním teda zadáním, abyste udělali reportáž o rekonstrukci zámečku Třemešek. A tady teda se plánuje co? V ostatních bytech odsud nahoru sociální byty. A máte tady třeba někde jako v blízkosti autobus nebo tak? Má pravdu, jestli chceš sociální byty, musíš mít autobus. A je to investigativní point hlavně, už tam hledá, co by tam nemuselo sedět. Samozřejmě už zjišťovali, ale problém je, protože ten autobus by měl využít jenom semka. A jak tady budete mít ty sociální byty, tak jak se třeba budou ty lidi dopravovat do práce, když nebudou mít třeba auto? Přesně, důležitý opakovat tu otázku, dokavať ten týpek, když si řekne, autobus nebude. Budou muset na kolách, tak se hodně jezdí na kolách. V zimě, já pojedu na kole. I v zimě se dá. Prostě mě to přijde zajímavý tohle. Mně to přijde jako slabé, že jako postavit tu reportáž na tom, že ti lidi, kteří tam budou žít, mají daleko k nějaké autobusové zastávce. To jako zásadní docela, prostě, jo, no. když ty lidi se tam teď nebudou mít jako dobrou dopravu, tak prostě tam budou úplně odřízlí. Jsme na cestě ke shodě, ještě to chvilku potrvá. Zjistili jsme, že vlastně v dochozí vzdálenosti od zámečku je autobusová zastávka, kde víckrát za den jede autobus. Plot twist, autobusová zastávka tam je selhání. Budeme asi přemýšlet dál a zaměříme to na něco jiného. A ještě bych se třeba zeptal někoho tady z místních, jestli třeba s ním souhlasí. Prostě směrem tam a narazíme snad na někoho. To je novinářská taktika. Právě ty tam mají být sociální byty pro sociálně slabé, kteří by pracovali v té kavárně. Je to pořád lepší, než když tam byla ubytovna. Dobrý, jeden začínáme. Jako přijít a říct, vítejte na zámku a otevříte dveře. Jo, dobře. Jak vlastně tolik náročných projektů chcete skloubit do jedné budovy, aby si navzájem nepřekáželi? My nemáme tolik času, takže byste mohl říct třeba tím, můžete třeba říct, víme, že jsou tady, máme plánu hodně různých projektů, ale plánujeme skloubit tak a tak, bla, chápete? Myslím si, že jsme to hodně postavili na těch rozhovorech s lidma. To nemá úplně nějaký jako vývoj někam. Vítejte na zámku Třemešek. Kulturní památku z poloviny 16. století získala obec Dolní Studénky v roce 2010. Zámeček, do té doby využíván jako ubytovna, se nacházel v dezolátním stavu. Obecní rada, v čele se starostou Radimem Sršním, během 10 začala rozsáhlé renovace. Jejich cílem je návrat společenského života a zajištění prostor pro veřejné události. Zastupitelstvo plánuje v prostorách zámečku hned několik projektů. Ve spodním patře bude mateřské centrum Vikýřek, v horním patře pak byty pro sociálně znevýhodněné. Jsme si vědomi toho, že těch projektů, které tady spojujeme, a vlastně i využití účelů je mnoho. Na druhou stranu od začátku se domníváme, že do sebe jeden s druhým zapadají. Inspirovali jsme se u podobných zařízení v Rakousku nebo v severských zemích. Ideální využití by bylo jako tam ty startovací byty pro rodiny, mladé rodiny, to tam má být. Zámeček Třemešek znám dobrých 25 let a mám pocit, že konečně se tam začalo dít něco smysluplného za tu dobu. Komunitní centrum jako takové bude také sloužit občanům z obce, bude sloužit komunitní škole, bude tady nějaké environmentální vzdělávání pro děti. Zámeček měl být původně dokončen už v roce 2020. Kvůli komplikacím se stavební firmou se ale jeho otevření odkládá. Prohledá se novinář Ondřej Skulina a Jonáš Stojlov. Co byste udělali jinak, kdybyste to měli teďka natočit znova? Určitě bychom asi trošku technicky to vylepšili. Že jsme si mohli líp jako dopředu
promyslet, jak to chceme mít vystavěný. Ta improvizace byla prostě moc a že jsme si spíš vyhradit nějaký čas na začátku na to teoretické promyšlení toho konceptu té reportáže. Jako ty inscenace se starostou, nebo kdo to byl, co má říct a tak, jako to taky nevím, jestli je úplně vhodný. Jestli tam skutečně jako byly problémy se stavbou a problémy s firmou, tak toho starosty se minimálně mohli zeptat na to, jako proč teda se to komplikuje. Myslím si, že problémy se stavební firmou by určitě chtěli jako větší čas na to, aby jsme strávili hledáním, voláním. Druhý tým ve složení Martin, Petra a Tadeáš vyrazili do obce Slavičín. Já jsem si pro vás připravil téma, které trápí nejenom Slavičín, ale vlastně i řadu obcí. A to je problém nedostatku srážkové vody, boj se suchem. No a pak vidíte, že nás obklopují lesy, které jsou napadené kůrovcem. Tady nám ještě vybuchly muniční sklady, takže se tam vlastně nemůže to dřevo těžit. Třeba nemáte nějaký kontakt na nějakého lesníka, nebo tak to třeba tam chodí denně? Máme, no, akorát nevím, kde jsou teďka. Jsi vzal kontakt na pána Boha, aby víc zapršelo. Zkusíme se jich zeptat, jestli s náma nepojedou do toho lesa. Kdyby nám k tomu mohli říct něco víc. Dobrý den. Dobrý den. Můžem tady za vámi? Jsme slyšeli, že tady máte nějaké problémové místa s tou vodou? No tak oni ty problémové místa jsou, myslím, teďka po celém území Moravy a nebo vůbec České republiky. Samozřejmě my nejsme výjimkou. A jestli teda budete mít prostor s námi jet, tak my budeme nadšení. Všeobecně záběr a pak udělat detail na to. Režii právě přebral pan Hajný. Záběr si udělej a pak detail tady na to, prosím. My už jsme to točili se 168. Jo, přesně tak. Vidíte, vy proto máte cit. To bude možná kůra, kterou už neukazuje poprvé. A jak to tady třeba bude vypadat za 10 let? To bude vypadat nějak podobně, jak je tady ta mladá ta odrůstající kultura. To je tady ta vlastně ta část. No a víte, co by ještě bylo dobrý? No. Aby ten člověk, co pak bude dělat ten stand-up, tak aby to natočil asi u nějakého vyschlého potůčku, ať to nemáme všechno v lese. My bychom se ještě chtěli natočit nějaký ten potok, nebo nějaký ten potůček, co vám tady vysychá. Kudy se tam dostaneme, jak se tam dostaneme? Wow. Tento slavičínský potůček dříve sloužil k chovu ryb. Nicméně nyní už tento účel nemůže plnit, protože by v něm ryby nepřežily, protože v létě vysychá. Takže jsme vlastně teprve ráno se dozvěděli, co to téma bude a nemohli jsme si to nějak moc předem promyslet, takže je to asi docela dobrý. Josef Ščuglík pracuje jako lesní města Slavičín. Už několik let mu dělá starost úbytek vody v lese kvůli suchu. Tady je vidět ta velká plocha odtěžená, na kterou působí teda teplo, slunko, takže velký odpar vody, takže ta hladina té spodní vody tady určitě bude klesat. Problémy mají hlavně smrky. Při nedostatku vody v půdě jsou stromy oslabeny a stávají se tak ideální potravou pro kůrovce. Je vidět vlastně ty závrty, to znamená, tam se vytvoří stupní komůrka. Z té stupní komůrky potom samička vlastně prožírá takzvanou matečnou chodbu. Komplikací je i vysychání místních potoků a studen. Tento slavičínský potůček dříve sloužil k chovu ryb. Nicméně nyní už tento účel nesplňuje, protože v létě vysychá a ryby by v něm nepřežily. Mám studnu 15 metrů hlubokou a vodu v ní nemám. Město proto plánuje opatření, která mají vysychání zamezit. Připravujeme projekty na to, aby jsme vodu zadrželi, jednak srážkovou, která dopadá na střechy, kdy budujeme retenční nádrže na tuto vodu, kterou pak budeme zalévat, pak budujeme parkoviště s polopropustným povrchem. Radnice ještě letos vysadí několik stromořadí, která mají udržovat vodu v krajině. Prohledá se novinář Tadeáš Mima, Petra Němcová a Martin Veselý. Pro Českou televizi pochodující redaktorka ze schodiště, krmící lamu, odjíždějící v autě, dělající cokoliv, hlavně aby nestála na místě. Jestli jste se nějak pojmenovali, kdo co dělá, nějak role v tom týmu, nebo jestli tak jako jednou se ptá ten, jednou točí ten. Jsme v žádném bodě asi si nějak explicitně neřekli, kdo bude co dělat. Každý si zkusil tak nějak všechno a zrovna co prostě bylo potřeba. A proč jste si neskusili všichni stand-upy? Proč je dělal jenom Tadeáš? Asi kvůli nějaký konzistenci, když je nějaká televizní reportáž, tak jsme si řekli, pojďme se zkusit přiblížit tomu ideálu a nechme to asi takhle jednotně. Jak jste psali ten komentář? Já jsem si všimla, že třeba u jednoho stand-upu
tam je to taková jako zbytečně knižní čeština, jo. Teď už ten účel nesplňuje ten potůček, jo. Jako to bychom si asi jako takhle spolu neřekli. Všechno jsme si to sepsali, dali jsme si to, jak to bude za sebou a potom jsme k tomu vymýšleli ty texty a dohromady. To bylo všechno dohromady. Natálie, Michal a Eliška ze třetího týmu vyrazili do nového hrádku. V současné době realizujeme přestavbu bývalé větrné elektrárny na rozhlednu. Viděli jsme ve vedlejší místnosti právě. Jo, to vás, no, takže to není překvapení žádný. Proč vyhrála tanocta, kolik bylo na trhu? Proč? Tak my jsme se tady následně naplánovali dnešní den. No, teď půjdeme za panem starostou udělat rozhovor. A zajdeme na návsi, kde natočíme nějaké respondenty asi. Jste všimli, Šanku, první skupina, co má stát. To je důležitý, pevný záběr. Jestli byste nám mohl nějak v krátkosti představit ten projekt? Ten projekt se jmenuje Českopolská hřebenovka východní část. Mělo by vzniknout několik rozhleden. Jak se staví občané nového hrádku? Té rozhledně jsou spokojení? No, pozitivně, že vnímají. Oproti tomu, než když tam byly ty větrné elektrárny. Respondenta, no to... Ale to tady není prostě. Tamhle pan u auta. Víte, že se tady bude stavět rozhledna? Už se to ví dlouho, ale pořád na to nejsou fondy. Fondy, švýcarské fondy a tyhle fondy a ty napíchovací fondy. Ale z toho, jakým tam fouká, soudím, že to bylo dobrý umístění větrných elektráren. Myslíte si, že to bude hezký na tom místě? Já si myslím, že ano. Kdo by řekl, že může být novinařina takhle náročná fyzicky? Rovina se změnila v mírný kopeček a novinařina je rázem velice náročná. To by člověk nevěřil, jak je hrozně těžký natočit takovou reportáž. Já si myslím, že se ještě rozmyslím, jestli si chce stát novinářkou. Poslední střih. Poslední už to bude. Bylo to hodně natěsno. Nacházíme se v obci Nový Hrádek, kde se už na podzim otevře nová rozhledna. Zajímavostí je, že tato rozhledna vzniká z trupu bývalé větrné elektrárny. Chystáme přestavbu bývalé větrné elektrárny na rozhlednu a vybrali jsme vítězný návrh, který je tady za mnou. Počítá s malým parkovištěm a s infocentrem, které vznikne v té budově bývalé trafostanice. Ještě do roku 2012 zde stály 4 větrné mlýny. V roce 2014 byla vyhlášena architektonická soutěž. Z 21 návrhů vyhrála společnost ABM v čele s Pavlem Suchým. Yes! Samo o sobě ten kopec Šibeník, tak vždycky nebo i v těch prorepublikových průvodcích byl uváděn jako místo dalekých výhledů. Dohlídnete krásně, až vidíte Krkonoše, Sněžka, to je to úplně suprový. Jo, na druhou stranu jsou Orlické hory, nejvyšší vrchol Velká Deštná, Vrchmezí. Pak když se podíváme do kraje, tak vidíme Opatovice, Hradec Králové, Pardubice. Obyvatelé se oproti bývalé větrné elektrárně k budoucí rozhledně staví pozitivně. To bude využití aspoň toho torza po elektrárně. K budoucí rozhledně na kopec Šibeník dojdete z návsi po červené turistické stezce za necelých 20 minut. Na stavbě rozhledny se již pracuje a první návštěvníci si budou moci užít výhled již na podzim roku 2020. Prohledá se novinář Naty, Eliška a Michal. Jako dohadovali jste se třeba o tom, jestli tam jako nevzít to trošku za jiný konec, anebo jste měli jasno v tom, že to prostě chcete udělat jako informační reportáž o tom, že vzniká rozhledna? Že za náš tým teda jsme měli docela jasno v tom, že to budeme dělat jako tu informativní reportáž. O té rozhledně se ani nic moc investigativního nedalo udělat. Michal tam působil jako technický support, mi přišlo spíš, je to tak? A tak jako, když to řeknu blbě, jak jsem nechtěl překážet a zároveň jsem teda měl sebou jako foťák. Já jsem se jako nabídnul, jakože mě to nevadilo nutně. A teď musí porota rozhodnout, kdo půjde do dalšího kola a s kým se rozloučíme. Ten první, tam mi to přišlo úplně nejslabší, spolupráce nefungovala. Na druhou stranu zase jako mě přijde dobrý, že se snažili právě nad tím trošku jako investigativně zamyslet. Ta dvojka mi přišla celá výborná, tam se výborně
doplnili. Nejvíc nějakého žurnalistického driveu nebo tak přišla tam ta Petra. No, která vlastně tomu šéfovala, mám takový dojem. No. No a potom z toho třetího tam určitě byla ta Eliška, bych řekla, jako ta by měla postoupit. Do dalšího kola se nakonec už nepodívají Ondřej, Natálie a Michael. V příštím díle si naši soutěžící vyzkouší, jaké je být novinářem v době pandemie. Pohyb po republice je omezený, s nikým se nesmí setkat osobně. Jak si poradí? Uvidíte již v příštím díle soutěže Hledá se novinář na MOL TV, YouTube a Facebook Hledá se.